Úterní dopoledne v naší školní tělocvičně patřilo žákům prvního stupně. Uskutečnily se tradiční a oblíbené blahovecké hry. Na všechny soutěžící čekaly čtyři disciplíny. Šplh na tyči, hod plný míčem, skok z místa a člunkový běh. Každou třídu reprezentovali čtyři chlapci a také stejný počet dívek. Výkony ze všech soutěží se obodovaly a určilo se konečné pořadí. Nejlepší závodníci a závodnice jednotlivých ročníků byli odměněni diplomy a drobnými dárky. Mezi prvňáčky zvítězil Matěj Hofman a z děvčat Anička Komůrková. Nejlepším závodníkem byl Evžen Balok a Nikola Hejnová, oba z druhých ročníků. V kategorii třetích tříd byl nejlepší Jirka Petérka a mezi dívkami Adriana Davidová. A jak hodnotí jednotlivé disciplíny vítězové z vyšších ročníků? Bavil mě skok z místa a nešlo mi moc hod míčem. Nejvíc mě bavil hod plným míčem a moc mi nešel šplh. Bavil mě šplh a nešel mě hod. Bavil mě hod míčem a nešel mi moc šplh. Bavil mě skok z místa a nešel mě šplh. Překvapilo tě vítězství? Ano, nečekala jsem to. Překvapilo, nečekal jsem to. Ne, vítězství mě moc nepřekvapilo. Ano, překvapilo, nečekala jsem to. Ano, vítězství mě moc překvapilo. A jaké je hodnocení jednoho z organizátorů? Žáci se snažili, předvedli spoustu kvalitních výkonů a musím je pochválit. A pochvalu si zaslouží i všichni ostatní, kteří se na zdárném průběhu her podíleli. Blahovecké hry už jsou minulostí a mě nezbývá, než poděkovat všem soutěžícím za snahu a předvedené výkony. Pro Blahovku TV Petra Havlová.